tou helmou je dobrý, nemusíme jako to... Je to na vás, ale nemusíte se tady vypínat jako Brandon. A jestli chceš, tak kámenu ještě to víc vohul a Honza končil jeho první kvalifikační za kategorie Masters. Takže až budeš ready, Honzo, konči, pojď do toho. Mario přes nábradlíčko. Solí tobogán. Skoro, teda tobogán, nebyl úplně celý. Zástr do fejky. Halfcap do tobogán s tobogánem. 207 přes rok. Usmanová přes pyramidu. To vypadá jako koule. Jo, týká se krev, málo krve. Ale taky málo heců, protože jinak bez hecu není krev. Bez krve není hec. Oči pojď. Rozmyslíme si to. Měříme si to. Oťukáme si to. Máme spoustu času, vůbec nemusíme ten čas nějak řešit. Pojď, budeš to vidět s fotkou, neboj se to. Jo, je tam, opravdu tam je to závratný. Pojď, tam tě chudíme trošku. Pojď. To je do důsledného rájinu. Krásný, a končí.